Ahoj lidi, tady Lukáš. Dnes vám ukážu, kde všude v republice naší české se nacházejí mumie. Jestli si myslíte, že jsou pouze v Klatovech nebo v Brně, tak je těch míst daleko víc. A my si je jednotlivě ukážeme, kam by se mohlo eventuálně za mumiemi v naší republice jet. První místo, Klatovské katakomby. Druhé místo, Kralovice. Třetí místo, Plasy. Čtvrté místo, Mnichov u Mariánských Lázní. Páté místo, Chodov. Šesté místo, Sokolov. Sedmé místo, Praha. V Praze jsou mumie pod pražským Jizulátkem. Kdo to nevěděl, Pražáci možná ví. Osmé místo, Postřelmov. Zde je hrobka rodu Bokůvků z Bokůvky. Deváté místo, Brno. V Brně je kapucínská hrobka, kde leží kapucíni, a taky hrabě Trenk. Desáté místo, Jaroměř. Jedenácté místo, Frýdek Místek. Tam jsou utonulí poutníci, pod kterýma se strhl most. Tak, a teď si jenom vybrat, kam jet. Je pravda, že část těch katakomb je zavřená, ale zajímavost je to krásná, ne? Takže teď máte všechny mumie v republice na talíři. A poslední je Broumov. Tam je kuriozita, tam leží vamberecké mumie v Broumově. Původně žije ve Vamberku, ale tam se zřítila klenba krypty a byly převezeny do Broumova. No, tak, a já se s váma loučím a ty jednotlivé místa si rozebereme. A to uvidíte v dalších videích. Budou to převážně jako photoshoty, protože dneska už na to nemám přijít celou republiku, ale mám je nafocený, ještě jsem mohl. Teď si o nich můžeme popovídat. A můžete se těšit a uvidíte i změny, které se děli někdy k lepšímu, no, někdy k horšímu. A to se taky můžeme podívat. Tak jo, já vás zdravím, Luky.